Aničko, teďka mě řekněte, kdo tam na těch fotečkách je. Tož to je svatba Smrčkových, strýc Smrčků, Larátku, co bývalí Smrčci, si brali nevěstu z Javorníka, ta se jmenovali Eva, a jejich družba byli strýc Šácha Jura, který dělávali družbu na svatbách hodně často v té době, kdy teda byly ty krojové svatby. Takže Veličan si vzal Javorničanku a ty družičky, to jsou všecko děvčata javornické, to nevím, neumím pomenovat. Ale teda je to jejich svatba. To byl rok, kolik to byl rok? 40. léta ve Velké nad Veličku, tady je napsané, že? Víš, počkej, to však nejstarší byli, tyto Smrčci měli Martina, Pavel a Peťa, jich bylo hodně, hodně. Čtyři byli, počkej, Martin, Jan, Petr a Pavel. Ty tři žijí, jenom jeden nežije. Čili měli čtyři kluků. A to je taká věc, kterou si můžeme povykládat do stavy. Děkuju. Ještě raz.